Ahoj, děti! Podíváme se na číselný obor 0 až 100, počítání po desítkách, strana 3, cvičení 1. Přečteme si zadání. Na číselné ose vyznačte požadovaná čísla a popište je. Nejdříve se musím zorientovat na číselné ose. 0. 100, to znamená, že čárečky neoznačují čísla po jedné, ale po deseti. 0, 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100. Fajn, takže se podíváme na první podmínku. Vyznačte dvě libovolná čísla, která jsou větší než 20. Tak tu dvacítku si nejdříve najdu. 0, 10, 20. Takže ta je tady. A mám najít dvě libovolná čísla, která jsou větší, čili více vpravo. No, takže mám na výběr tady z těch možností. Tak třeba si vyberu zrovna tady 30, je větší než 20. A nebo až tady, co pak to je. 90, 80, 70. Tak, budeme pokračovat na druhé číselné ose. Vyznačte dvě libovolná čísla, která jsou menší než 60. Takže si najdu nejdřív tu 60. No když tady na té ose, která je úplně stejná, byla 70, tak tady bude 60. Trošku musíme taky přemýšlet. A menší znamená, že ta čísla jsou vždycky více vlevo na číselné ose. Zase výběr. Tak tady si vyberu třeba desítku. A mohu si vybrat třeba tady 40, 10, 20, 30, 40. Ano, výborně. Tak a podíváme se na třetí číselnou osu. Vyznačte dvě libovolná čísla, která jsou větší než 20 a zároveň menší než 60. Takže to musí být větší než. 20 a menší než 60. No, tady už ten výběr nemám moc veliký. Takže 20. 30 bude splňovat, je větší než 20 a zároveň menší jak 60. 40 si můžu vybrat a to nechci, ale vyberu si ještě 50. Mám vybrat jenom dvě čísla. Tak, splněno pro obě čísla. Větší. 20 menší jak 60. Rozumíte? Takže se do toho puste samostatně.